Vozidlo se startovním číslem 20. Další středy Mitsubishi Lancer Evo. 9 posádky Richarda Keringa a Martina Bartoše. Sondují, která je ta nej. Z největší úspěchy této potom. Ano, by si chtěli hlavně závod užít a v pořádku dojet do cíle. Thank you.
číslem 20, celkové pořadí 14. v kategorii N4, 9.